Takže čusík busík a tohleto video je o tom, že sháním také nějaké pet shopy a je to teda video jenom pro pardon, ale já už nevím, jak se jmenuje, ale prostě pro jednu holku. A tohleto video se jmenuje video pro kamarádku. A prostě tohleto video je o tom, že ona chtěla 10 pet shopů na výměnu, aby ona chtěla. Já vám to přečtu, protože já jsem si to napsala. Takže já jsem si napsala. Takže chtěla čivavu, řekla, že by mi čivavu dala za short haircut a potom chtěla Destiny Cat, jezevčíka, korgiho, štěně. Já vám to ukážu, jo. Já vám to ukážu postupně. Takže chtěla, nejdříve říkala, že chce čivavu, ale tu ještě opravdu nevím, protože já jsem včera teprve dostala tuhletu short haircut a už ji zase někdo chce. Jako já nevím, ale já vůbec nevím, jestli mám vyměnit, protože ona je dost vzácná a já tuhletu LPSSLC asi vyměním pouze za 2 dogy. Protože ona je opravdu ta nejvzácnější short haircut a prostě to je blbé vyměnit ji jenom za dogu, protože jak si uvědomíte, že dostanete short haircut, tak si potom myslíte, že short haircut je vzácnější než doga. Já si to hned tak myslím. Takže ona chtěla tuhle čivavku, potom chtěla tuhle tu Destiny Cat, je úplně v bezvadném stavu. Teda můžu říct. A čivavka je taky úplně v bezvadném stavu a short haircut je také úplně v bezvadném stavu, ale tu ještě nevím, jestli vyměním. Potom jezevčíka chtěla, je také v bezvadném stavu. Potom chtěla takovýho korgiho, má trošku ošoupaný poškrabaný čumáček a pusinku. Potom chtěla štěně, tady tohleto štěně, ale to už si zabrala jedna holka a říkala, že mi tohleto štěňátko dá za dogu. Pardon. Takže promiň, ale tohleto štěňátko vyměním teda té holce za tu dogu. Ale musíme se ještě nějak domluvit, asi přes telefonní číslo, protože jinak to asi nepůjde. Takže štěňátko ti nemůžu bohužel dát, teda vyměňuju ho stále, ale už si ho zabrala tam ta holka, takže zatím je zabraný. Takže potom byl křeček. Křeček je taky v bezvadném stavu, na předminulém kanálu jsem ho také měla. Potom činčilu chtěla, to ti klidně dám pryč tu náušnici, protože to jde hned. A nejlepší na tom je, že vlastně když vy tam chcete dát tu náušničku, tak vlastně vám se to nepropíchne z té druhé stránky. Dělej, propíchni se tam. Vidíte? To když tam dáte, tak to se nepropíchne tady. To vůbec ne, protože já vůbec nevím. Takže tuhle tu činčilu si zabrala ještě, pak si zabrala huskyho. Takže husky je také v bezvadném stavu. Takže toho můžu klidně vyměnit. Koťátko chtěla, nechápu. Ale on má polakovanou tady tohleto, polakované tady tohleto a polakované kolem očička. A polakovanou packu. Jako další, které si zabrala, a je to poslední, je to teda tahleta short haircut. A teda vůbec nevím, jestli ti ji vyměním, protože tuhletu short haircut opravdu vyměním jenom pouze za 2 dogy nebo za 2 short haircut, jinak za nic. Pokud nemáš 2 dogy, protože ty si mi napsala, že máš 1053 LPS, což jako nevím, jestli ti mám věřit, ale pokud ano a vůbec nenatáčíš LPS, takže vůbec nevím, jestli ti mám věřit. Takže
Tihleti LPS jsou zabraní. Kdyby něco ještě jsem vám ve výměně LPS nechala tady tuhletu dogu, protože ona si ji nezabrala. Potom Baseta si nezabrala, potom si ani nezabrala tuhletu dogu, pak si nezabrala ani tuhletu Koli z nové edice, potom si nezabrala ani tohodle pejska a ani tohletu malinkou srnečku. Takže ještě jednou ukážu, které jsou zabraní. Kteří jsou zabraní? Chihuahua, Destiny Cat, Jezevčík nezběratelský, Korgi, Křeček, Činčila, Husky a toto malé koťátko a zabrala si i ještě tady tu shorthaircut. Já jsem ji opravdu dostala včera od mojí kamarádky, takže já vůbec nevím, jestli ji mám vyměnit. Vůbec nevím. Takže pro tohleto video to nebylo ještě všechno. Ještě vám teda jdu ukázat, které LPS, teda ne vám, teda té mojí kamarádce teda jdu ukázat, které LPS sbírám. Které LPS bych prostě chtěla za ty LPS, které chceš ode mě. Takže já ti to ukážu, jenom to musím napsat. Čekej. Takže LPS Jezevčík, která jsem napsala, dám obrázky. A teda pokud nemáš Jezevčíka, tak to asi nebude moc dobrý, protože já strašně moc sbírám tady tohohle z toho, potom bych chtěla tady tohohle, potom tady tohohle strašně moc chci, potom takového a takového. Potom sbírám, toho moc nechci, toho taky ne a tyhle ty už jsem ti říkala a strašně moc chci tady tohohle toho. Já ho mám za fejka, ale potom shorthaircut chci tady tuhletu už jsem měla a nechci mít, takže já chci tady tuhle, potom chci tady tuhletu, potom chci tady tuhletu a potom teda, já teda moc nevím, ale potom chci taky tady tohohle z toho, ten se mi taky hrozně moc líbí. A teda, kdyby si mi natočila video, LPS, video pro LPS video pro LPS video pro LPS Kate, tak bych se na to mohla podívat a tam by se mi ukázala všechny tvoje pečopáky, nebo spíš ty pečopáky, kteří jsou hrozně moc vzácní. Takže takhle. Ale kolie zas tak moc nezbírám, já sbírám teďkom hrozně moc shorthaircut, jezevčíky a dogy, ale dogy zas tak moc ne. Takže jedině bych ti ty všechny pečopáky vyměnila, některé bych ti vyměnila, že by si mi dala nějaké třeba 2 dogy, 2 shorthaircut, 2 jezevčíky, nebo počkat, že by si mi dala 4 shorthaircut, 2 dogy a 2 jezevčíky. Jedině takhle by to šlo. Nebo nějak to prostě pomíchat. Ale chci, aby tam byly prostě shorthaircut, dogy a jezevčíky. Pokud nemáš nic z tohohle, tak ti bohužel nemůžu vyměnit, protože já opravdu teď moc sbírám shorthaircut a tahle ta shorthaircut je moje úplně nejvzácnější shorthaircut, kterou jsem kdy měla. Protože já jsem měla jednou shorthaircut, ale ta byla úplně která nebyla vůbec vzácná, takže takhle. A teda, jak už jsem řekla, teda tyhle ty pečopáky, jak si je chtěla, tak prostě nevím, no. Ale musela by si, já vím, že to je blbé, ale musela by si posílat první. Moc se ti za to omlouvám, ale musela bys posílat první, protože já bych se nechtěla jen tak zbavit tady těchto pečopáků. Takže promiň, ale musela bys opravdu posílat první. Omlouvám se ti. Ještě jednou se ti moc omlouvám. A teda
když tak napiš do komentářů, já si musím jít nabít mobil a napiš do komentářů, jestli tuhletu nabídku bereš a natoč mi teda to video všechny tvý vzácný pečopáky. Pokud máš jenom ti nevzácně, jakože máš želvičky, koťátka, takže ti rozhodně nevyměním pečopáky, protože já tyhle ty pečopáky vyměňuji pouze za vzácné. Takže tyhle ty pečopáky, ty si řekla, ať si vyberu, takže tyhle ty pečopáky, které si chtěla, vyměním pouze za ty nejvzácnější pečopy na světě. Což jsou ty Jockey, Shorter a jezevčíci. Takže natoč mi video, které se jmenuje video pro LPS Kate. Já jsem ti natočila video pro LPS kamarádku. LPS kamarádku jsem ti natočila. Tak jo, měj se pěkně, měj se krásně, skladej básně. A ahoj. A natoč mi teda to video hned teď. A posíláš první a tady pod tohleto video mi napiš tvoje telefonní číslo. Měj se pěkně a ahoj.